Quick victory, yay! Tak jo, a při další misi už si to radši uložím. Protože další mise je fakt jako náročná mise a tu právě pro mě nedám na první dobrou. Ale je to fakt jako cancer mise, to je jedna z nejvíc cancer misí, myslím, podle mě v GTAčku vůbec. A to s takhle lítání s helikoptérkou, ty vole. To je absolutně nejhorší mise ever v tom GTAčku. Ti prostě, kteří říkají, že nejhorší mise je ta s tím vlakem a Big Smokem, tak se evidentně nedostali do nikdy do San Fiera na tuhle misi. Hey Caesar, what up? I got the lowdown on Smokes, yay! Where it is every Monday and for first try, ne, to už jsem posral. Then every Wednesday and Saturday, a courier takes the yay back to Big Smoke. Okay, I keep an eye out for him. See if I can't spoil their little party. Alright, man. Ne, nechci já ty Big Smokeovy věci. Prostě mám piči. A mám lopatu. Jestli až to je na first try, tak máš u mě nějaký dojem po penězích. OK, Adride. To zní jako docela challenge. To zní jako hodně velký challenge, Adride. To rozhodně teď dám. New Model Army, jo. Zero? I'm off to engage with Destiny, good or bad. What the hell are you talking about now? The hour of judgment is upon me and I must ask myself if I am a sheep or a goat. Carl, will you be my second? Here are some letters. I've left everything to you in case I don't make it. Please. Already own it. What's wrong with you, man? We are crossing the Rubicon. I am to engage in battle with Berkeley. At stake, honor and our very lives. Yay. It's funny. I've never noticed before how beautiful this time of year can be. I may never again see Rome in the springtime. A butterfly. Come on with all the talking, man. Is you gonna battle Berkeley or what? It's a fight to the death. Come hither. Ježimaria. Ne, to fakt nenávidím tady tu misi. No man's land. Man, y'all take this shit seriously. Berkeley's headquarters is across no man's land. I'll drive the bandit, you fly the goblin, and help any way you can. Yay! Bandit into Berkeley's base. He must leave San Fierro for good. Let battle commence! Ty vole. Já jsem to většinou dělal tak, že jsem prostě rovnou za bomby a že jsem rovnou jakoby to všechno dával dopředu a že jsem, abych prostě toho debila... Kde má ty bomby? Tady má bomby. Vole, tohle je cancer mise. Jo, jasný, kámo, potom. Já to prvního tanka. Prostě než mu to tady rozestavím a... Au. Tam je první tank. Carl, I'm blocked. Ano jo, já vím, že jsi kokot. Bum. Umři, díky. Au. Dobrý. There's another cursed barrel in the way. Tak, teď mu posledně budu dát ty barely pryč. Ty vole. Carl, Berkeley's blocked me again. To je tak debilní helikoptera, bože můj, který kokot vymýšlel ty? Ty kokot vymýšlel ty helikoptéry tady. Fakt by mě to zajímalo a fakt mám chuť ho nakopnout za to. Kurva! Já u tohle vypíním ty mise, ale strašně. Pryč s tímhle, díky. Teď jedeme pro tu. Jedeme pro most. Get a plank from our base and make a bridge across that gap. A jo, ty fagote. A ještě kdo to mluví, ty vole, to bych ho nejradši zabil. Dobrý. Tady je tank dole. Carl, grab a bomb and get rid of any tanks that threaten our progress. No jo. Já jdu tamhle pro to tanka ještě ho zabít, protože tam ještě jeden tank. A jo, Lukáši.
Tak. Shop. Jedno tanka už má dole, což znamená, že já ty musím silně sejmout ty další. Tady by měl být hned za tom dalšího. Tady ho má. Tady ho má ten fagútek. Boom. Boom, nice. Tak, to bychom měli. Já jsem si málem na skvěnci bude dokupovat 3 pytáců, ty vole. Tak ještě jsi to neudělal. Lukáši, díky moc za to, za follow, víte mě na streamu. Jinak jak je, dneska je celkem fajn. Dneska jsem jakoby měl úplně nulou produktivitu, a nebo teda aspoň takhle. Koukali jsme z Midori asi na 20 dílů Naruta, Shippudenu. Tady to byla dneska produktivita za dnešní den. A ne, já vím, že jsi blocked, že jsi pokokot blocked, ale ty vole... Tak tam ještě toho posledního tanka sejmu. There's another cursed barrel in the way. Ano jo, there's another cursed barrel. Šimmaria. Boom. Umři, díky. Carl, Berkeley blocked me again. Šimmaria, toto nemůže prostě přijet, ten debil. Jakoby to byl nějaký problém, ty vole. A jak je důležitý, že už to má pryč. Tak, teď ještě zaletím. Ještě zaletím pro tady most. Drop the plank at the river crossing. Ne. Get me a plank to cross that river. Bude dnes třeba hocko? Ne. Dneska chci dát jenom takhle GTAčko. Hocko obecně nějak jak už nehraju, já nevím, mě prostě to hocko nějak jakoby nebere. There's no bridge! Hej, easy. Nej, nemůžu prostě vzít toho banditu a prostě ho tam přenést, to by byl celkem dobrý cheat, ne? Hej, jo. Že by už tam dojel? Plus daj tam, díky. Ať už mi tam nic nehází a bude to cajk. Takže jsem to dal prý na první pokus. Jsem dobrý. Helikopterky na první pokus. A fakt tu misi nenávidím. Tohle je jakoby jedna z nejtěžších misí na v GTAčku. Mezi další se řadí třeba ta letecká škola. Aha. Berkeley, you sir. Are a loser. Oh. Battle in shame. Pack up your crummy mail order business and get out of my town. Carl, you are nice. A duelist like me could want in a second. Sir, I salute you. Oh. Woo! Jsem dobrý. Jsem nejlepší. Haha. Na první pokus nejvíc kancerovědě. Takhle 15. Honzaj. OK, dobře. OK. Ty píčo, jsem dobrý, tyjo. Na první pokus lidi, nejvíc cancermice ever. Prostě fakt nejvíc cancermice. Tohle si fakt musím uložit, protože je to fakt úplně jedna z nejhorších misí, kterou fakt nechci dělat podruhý. Myslím, že nikdo by ji nechtěl dělat podruhý. Teď jestli mi to sekne, tak budu dost slanej. Ne, tak dobrý, neseklo se mi to, takže dobrý, teď co tady dál?